Hynek Bartoň po skrči Víta Kaveny postupuje do semifinále pardubické juniorky. Hynku, asi se shodneme na tom, že takováhle výhra moc nepotěší. To vůbec ne, určitě dneska určitě nezaslouženě jsem vyhrál, protože vlastně Vítě do stavu 7-6-3-1 byl lepším hráčem na kurtu, určitě hrál lépe, hrál rychlejš. Já jsem se do toho nemohl vůbec dostat, ale to se nikdo neptá, hrál lépe. Ale pak už začal trošku, já nevím jestli kulhar, já jsem si toho moc nevšiml, já jsem se snažil soustředit na sebe. No ale pak o 4-1 vlastně měl servírovat, dal dvě dvojchyby, že nemohl vyskočit. Dvakrát zkazil z ruky a to už prostě nebylo na mě a já už jsem se snažil hrát jenom, aby to nějak dopadlo, ale samozřejmě to mrzí. No. Když se zaměříme na tebe, čím to bylo, že se do toho zápasu tak dlouho nemohl dostat? Vůbec nevím, jako s Vítěm jsme dobří kamarádi, určitě každý z nás chtěl vyhrát a byl jsem strašně nervózní, ale v poslední době prostě celý tady ten turnaj prostě to nemůžu to najít, nehraju svůj nejlepší tenis. Ale prostě bojuju a snažím se bojovat a hrát dál. No. Na druhou stranu to musí být obrovská spruha, dostat se do semifinále, když nehraješ svůj nejlepší tenis. To určitě jo, ale stejně pokud teďka nenajdu ten dobrý level, který bych potřeboval, tak to prostě dál už nepůjde, ale udělám všechno pro to, abych zase mohl určitě bojovat a jít dál. Co je pro tebe potřeba nejvíce zlepšit? Určitě musím zlepšit délku, hraju strašně krátce a není to dobrý, necítím se dobře v pohybu dopředu, nejsem schopný dohrát balón, není to dobrý. Hynku, díky.